Radnice v Čáslavi otevírá problém s provozovatelem tamní skládky. Podle ní společnost AVE nevyměřuje správně poplatky za ukládání odpadu, které by měla následně odvádět do pokladny města. Podle analýzy, kterou si město zpracovalo, jde o stovky milionů korun. Nesprávná evidence odpadu a chybné vyměřování poplatků za jeho ukládání. To jsou podle čáslavské radnice hlavní důvody, proč za loňský rok získala od provozovatele zdejší skládky opět méně peněz. Náš názor je takový, že jsme dostali za rok 2018 13 milionů 800 a budeme se obracet na kraj s postupnými návrhy na doměření 236 milionů korun. Částka, kterou radnice od provozovatele skládky za ukládání odpadu získává, klesá pravidelně už od roku 2011, zatímco odpadu je stále stejně. Společnost AVE, která skládku provozuje, je jedním z původců odpadu a i ona by měla za jeho ukládání poplatek zaplatit. Brání se tím, že žádný zákon neporušuje. Jednáme v souladu s platnou legislativou dle platného integrovaného povolení a platného provozního řádu skládky. Vždy odvedeme všechny poplatky, které máme povinnost vybrat. Podle zákona o odpadech může doplacení poplatků nařídit pouze krajský úřad. Jemu už radnice svůj návrh, který prezentovala také veřejnosti, odeslala. V případě, že by kraj rozhodl, že to doměřovat nebude, tak bychom se museli obrátit na Ministerstvo životního prostředí, aby vlastně zahájilo řízení se Středočeským krajem pro nečinnost. Stejný problém jako v Čáslavi řeší také v Benátkách nad Jizerou a nebo v Hořovicích. Za poslední tři roky, kdy to máme zmonitorované, se může jednat až o 30 milionů korun směrem k rozpočtu města. Stejně jako hořovičtí, tak také v Čáslavi chtějí řešit nedoplatky za ukládání odpadů za poslední tři roky. Jan Navrátil, Česká televize Čáslav.